Tohle je moje ZX Spectrum Nucleon, které jsem si postavil v půlce března ze stavebnice od CSS. A jde o klon ruského Pentagonu. Má jeden zásadní problém, o kterém teď na Outcompu spekulujeme a nejsme si úplně jistí, co je příčinou. Aktuálně v něm mám osazené původní multiplexory DM74LS153 s multiplexory Tesla MH74 ALS153 je situace o něco lepší a závada se projevuje méně. Ale záměrně jsem tam teď vrátil ty původní, abychom se podívali, kde a co by mohlo být příčinou té závady. Ve stručnosti ZX Spectrum Nucleon má tu videočást, která se závady týká, zapojenou takto. Jsou tam dva registry, skrz ně prochází barvy atributů, jsou tam dva multiplexory, na kterých se ty barvy skládají podle toho, jestli se zobrazuje paper, ink nebo border. Je tam registr pro byte pixelů, který se serializuje tímto obvodem. A serializované pixely prochází malým hradlovým polem GAL16V8, kde se zároveň řeší, když je zapnutý flash, jestli se v ten okamžik má zobrazovat barva ink nebo paper. Takže tento žlutě vyznačený signál, signál A na nožičce 14 do multiplexoru je ten důležitý, který ovlivňuje atributy. A co tam máme dál? Máme tam vstupy pro modrou složku. Blue, red, green, intensity, flash. Přičemž ta modrá je v pořadí ink, paper, border, border. To samé pro ostatní barvy. Ink, paper, border, border pro červenou. To samé pro zelenou. To samé pro jas, pro intenzitu. Pomocí A a B se vybírá, která z těch barev se bude zobrazovat, jestli ink, paper nebo border. A pomocí C5 se volí border. To znamená, že pokud by byl problém se signálem C5, tak by se ta chyba na obraze měla projevovat jenom při přechodu mezi okrajem a tou částí obrazovky, kde jsou pixely. Aspoň tak tomu rozumím. Možná špatně, možná ne. Uvidíme. Signál blank je aktivní pouze, když se nic nezobrazuje, je ve stavu high. A co jsem se tak díval, tak to nastává během řádkové a snímkové synchronizace. Nejsem si jistý, jestli i chvilku před, chvilku po, ale minimálně mezi náběžnými hranami signálu blank je nejčastěji 64 mikrosekund, to znamená televizní řádek. Co tam ještě důležitého? Sem do toho registru je přivedená frekvence 875 kHz z děličů a čítačů před. Tady je základní clock, čítače, kde se frekvence dělí a
kde se odvozují další a další frekvence pro synchronizaci. Tady je signál blank a signál C5. Tak, zpátky sem. To, co je teď vidět na obrazovce, chyby v okraji. A když spustím ten testovací program, tak hlavně tyhle chyby na přechodu mezi atributy, tak to je ve skutečnosti krátký zákmit, který se objeví tady na těch výstupech a neměl by se objevit, protože prostě něco je špatně na těch multiplexorech. Ale zkusme se podívat, co to teda dělá, jak ty signály vypadají. Tak, já jsem si připravil takový nástavec, který mám i pro multiplexory, který mi dovoluje zachytit si lépe osciloskop na nožičky, takže toho využiju a mrkneme nejprve na signál z GALu na nožičce 19. Tam mám teď připojenou sondu. Tak, kurzory. Kurzor X. Tak, tohle trvá jeden atribut, jestli se nemýlím. Mělo by to trvat zhruba jeden atribut. Takže první problém, který já tady vidím, a myslím si, že to není správně, je to, že ten signál A na nožičce 14 multiplexoru z GALu, tak má moc pomalou náběžnou a sestupnou ranu. OK, porovnáme to s výstupem na multiplexoru. Tak, po chvilce zápasení dal jsem redukci pod první multiplexor, což je podle schématu IC35. A teď žlutý kanál mám na pinu 14, což je selektor A. Červený kanál mám na pinu 9, což je výstup červené složky, aby se to dobře poznávalo. Modrou mám na pin 7, což je výstup modré složky. A zelenou mám na pinu 2, což je selektor B. Jo, signál na 14. Pardon. Zpět, chybička se vloudila. Žlutým signálem, žlutým kanálem koukáme na nožičku 15, což jsou tyhle dva signály 1 a 2G. Takže tohle je žlutý kanál, tohle je červený kanál, tohle je modrý kanál a dvojka je zelený kanál. OK. Co tam vidíme? Žlutý kanál je rozumně ostrý. V modrém kanálu vidím zákmity, ale nepřesahují. Přesahují velmi nepatrně 1 V. Fajn. Zkusme zase synchronizovat na modrou, kanál 3. Tam bychom mohli vidět nějaký zákmit někde, když budu mít štěstí a podaří se mi ho chytit. Tady jsou zákmit
tmavší modrá, tmavší červená. Zkusím spustit program, který vykreslí pruhy a zůstane vykreslený. Teď je tam těch zákmitů mnohem víc, takže to, co hledáme, je tohle, co se objevuje v atributech, kde se objevovat nemá. Jak dlouho ten zákmit trvá? Velmi zhruba někde okolo 20, pod 20 nanosekund. To znamená, to je zhruba doba podle katalogu, jak nejrychleji je schopen multiplexor na něco zareagovat. Ty časy jsou různé podle toho, na jakém vstupu se hodnota změní, ale pohybují se někde mezi 13 až 22 nanosekundami. OK, tak, na co se můžeme podívat ještě? Na signál B zkusíme zasynchronizovat. Signál B je zelený kanál, to znamená 4. OK. Signál B a ty zákmity, které vznikají v barvách, zjevně nejsou jenom v ten okamžik, kdy se signál B mění. OK. Tohle, jestli dobře chápu, tak jsou ty okamžiky, kdy se zobrazuje border, přepne se na zobrazování atributů v pixelové oblasti a zase se zobrazuje border a tady někde pravděpodobně nastává synth pulse. Ověříme, protože jestli mám pravdu, tak tohle bude trvat odsud sem 64 mikrosekund. OK, to se blíží. A odsud sem by to mělo trvat jak dlouho? 32 atributů. To znamená z frekvence 875 kHz, která přichází do atributového registru, by to mělo být krát 32, 36 mikrosekund, 36,5 mikrosekundy. To se zdá, že jsme blízko v rámci chyby měření. Takže od kurzoru ke kurzoru je atributová část zobrazená. Možná, že bych byl schopen tam napočítat i těch 16 atributů. To se ale bude počítat blbě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 krát 2. Přepnout tam zpátky, takže tohle jsou atributy. A zjevně ten zákmit nastává na každém z nich, protože na obrazovce se střídá toto. Střídá se atribut s ink paper v jedné kombinaci a invertovaný atribut s pixely v paper ink v obrácené kombinaci. Ink černý, paper bílý, ink bílý, paper černý a tak dál pořád. A respektive tady mám modrou. Dáme tam černou, protože ta ovlivní všechny atributy. A výsledek je stejný. Dokonce tady, jak vidím, že ta šmouha je načervenalá, tak to přesně koresponduje s tím, co jsme naměřili, protože tady je ta červená složka zjevně výraznější než modrá.
OK, na co bychom se mohli podívat jinak? Vyloučíme, že by nějaký vliv mohl mít signál C5 do vstupu B. To se nezdá být pravděpodobné. A vyloučíme, že by nějaký vliv mohl mít signál 1G, 2G do vstupu 1.15. 1A15. To znamená signál blank. Zpřeházím sondy osciloskopu. Tak, opět jsem zpřeházel sondy. Tentokrát mám zapojenou žlutou na pin 14. Musím si osadit ukazovátko, abych nic neskrapoval. Červená je na červený výstup, červená složka. Modrá sonda je na modrý výstup, modrá složka. A zelená je ink do multiplexoru z toho barvového registru. Z tohoto. A podíváme se, jak to vypadá. Na obrazovce je obvyklý pattern, obvyklé střídání ink paper s invertovanými čtverci. V jednom ze směrů zjevně nastává zákmit vždycky, v druhém ze směrů nastává méně často a proniká tam jakýsi šum. Teorii, že to záleží na té náběžné a sestupné hraně z galu, já si myslím, že napovídá i to, že to reaguje na dotyk. Když se dotknu výstupu z galu, tak se zjevně závada zhorší tím, jak tam přivedu šum navíc, až se podaří zavyklat galem a resetovat počítač. OK. Tak zkusíme načíst opět ten první test. Run. A tak jdeme na to. OK. Teď se mi nechce zase synchronizovat zelený kanál. Už to jde. Špatně zaháknutá sonda. Takže ink do multiplexoru zelený, signál z galu žlutý, to je ten signál A na nožičce 14. No a červený a modrý výstup zákmit, kdy nastat nemá. Opět jako vždy trvání zákmitu X někde okolo 20 nanosekund. Zvláštní, že se liší pro barevné složky. OK. Jedna z teorií byla, že ten zákmit nastává kvůli té pomalé hraně z galu. V kombinaci možná se šumem jinde. Těžko říct. OK, tady je sestupná hrana stejně pomalá jako jindy, ale zákmit nenastal. Ale je tady náběžná hrana pro bit inku. Tady taky zákmit nastal. OK, zkusíme se podívat na sestupnou hranu. Okay. Tady zákmit nastal.
A tady se ink vůbec nemění a je tam zákmit taky. Tak já nevím, komentujte, čím to je. Je to tím, že je tam použitý špatný typ multiplexoru? Je to tím, že je pomalý GAL IC48, GAL 16V8? Čím to je? Přičemž ten GAL, jestli se dívám správně, tak je ATF 16V8 B-15PU. Tak nevím, můžeme zkusit rychlejší. Danhard měl nápad potlačit zákmit na výstupu 1 nanofaradem, což můžu zkusit. Okay. Nějak mi nekontaktí zelená sonda. Okay, jsou tam zákmity. Připojím kondenzátor, zákmity zmizí. Takže nějaký vliv to má, může to závadu trošku zamaskovat, ale když tam mám připojený kondenzátor, tak fleky na obrazovce nezmizely. Musel bych připojit asi na všechny kanály, což nemám 4 ruce. Takže nějaký vliv tam je. Poslední věc, zkusím tam dát multiplexory Tesla. Vidíme, co se změní. Tak, jsou tam multiplexory Tesla MH74ALS153. Zkouším opět obligátní test jako předtím. Test. List. Žádná chyba v borderu. A žádné pruhy okolo. Mezi pinem 14 a plus 5 V napájení je zapojeno 30 pikofaradů. Pikofaradů, protože bez toho kondenzátoru se ta závada projevovala i tady. A teď zkusím zase nechronizovat, podívat se, jak se tam ty atributy mění. Zajímavé je, že tady se nějaké zákmity občas objevují. Vycentrovat. Jestli jsem se správně díval do katalogu, tak 74 ALS by měly méně zatěžovat logický obvod, ke kterému jsou připojené. Měly by mít méně zatěžující vstupy. Možná, že to má vliv. Zajímavé, jak se tam bojuje různý šum. Zjevně mají zároveň ostřejší výstupy. Okay. Tady máme přechody atributů. Měli bychom vidět bílou obrazovku, to znamená signály modrá, červená na výstupu by měly být
by se neměly měnit povětšinou. Zase nechronizujem na žlutý. Okay. Tady přeci jen něco v červené je. Dám pauze 0, aby nebyl na obrazovce žádný pixel viditelný. Okay, tak zase nechroniζujeme na červenou nebo na modrou. Takže červený kanál, modrý kanál. Na modrém se zjevně nic nemění. Modrý barevný výstup. Na červeném ano, ale na obrazovce to nevidím. Kurzory zapnout X a stejně jako předtím. Tentokrát je ten zákmit extrémně krátký. Je možné, že takto krátký zákmit neprojde tím 74 LS07. Že by takhle krátký zákmit na červené už neprošel tímhle budičem. No, v každém případě na obrazovce nic není. A když se podívám třeba na Dizzy 8, to je jen pro pořádek, protože tahle závada se tam vyskytovala v menu na začátku. Tak. Tak tady přece jenom nějaká šmouha je. Tady šmouha rozhodně být nemá. Možná zkusím ještě pár pikofarů na ty výstupy. Uvidíme, co to provede. To by prozatím stačilo. V každém případě s nukleony to není tak jednoduché, jak jsem doufal, že bude, když jsem ho stavěl. A malý dodatek úplně nakonec. Tak tu poslední šmouhu, která se objevovala tady, tak tu měl na svědomí osciloskop, sonda osciloskopu. Jakmile jsem vše odpojil, tak pruhy zmizely. No, dobrá. Možná, že se v tom přestanu vrtat a nechám, ať se s tím zabývá někdo jiný. Pište v komentářích, co vy na to.